Sezona je teprv na úplném startu a Vítkovice hostí pri nadupanu Spartu. Ticho už to začalo, ty vole, to je chaos. Teď ta Sparta hraje snad hůř než nějaký HC Laos. To je teda cirkus, to jsou manekyni, všetci vyplašení jak ptáci na ruzini. No dobré, dali gola, jenže do vlastní brány, jak by měli hokejky zahnuté na obě strany. Ajajaj, no to je zápas. Ajajaj, zas taky trápas. Golman je průhledný jak kus igelitu a furt mu to tam padá jak Němci do ukrytu. Celý rozpačitý jak slepy na střelnici, v rozkleku vypadá jak harapes po opici. No a ty betony jak dvě švédské bedny, tak je to jeho názor, chce být zodpovědný. Lapačku má velkou jak medvědí tlapu, obrněný tak, že by snad přežil i skok z mrakodrapu. Ajajaj, no to je zápas. Ajajaj, zas taky trápas. Pár Pražáků fandí, chlapi, jdem do toho. Tak borec robí kličku, ale bez puku a na nikoho. A pak se Bůh lasne, musí to být dřina, když máš brusle tupeta jak pohled ovečkina. A do toho sudí, co vy jste za mafii, vylučuje se jak na urologii. Celá hala křičí, že rozhodčí je prase. Na trestných hlavicích je narváno jak v tajské base. Ajajaj, no to je zápas. Ajajaj, zas taky trápas. To zas budu vtipy, ty tulky u článku, že flakali se, jak by vezli tchyňu na zachránku. Praha už je v dubě, jak Baťa s dřevakama, Vítek Sparta 10-0, valte dom a pán Bůh s vama. Ajajaj, ale já už tu jezdit nebudu, no to byl zápas. A tím peňasem, ty vole, to stojí 3 kila, vole. Ajajaj, ale pojď sem. Jak se odsaď dostanu na slinu, nebo na hlavák, nebo jak to je, cože, ajajaj, jak nedostanu, no to byl zápas, počkej, to je tvoje šálava, nebo či to je šálava, ajajaj, proč máš Vítkovickou šálu, taky trápas, ha, ty seš konvertoval, ty kráso, ty seš pograzák, vole, já jdu domů, a ty seš kdo, hla, já jsem z Komety.